Jenefer. Cizoložil si s mou kamarádkou. Tedy Jenefer použije orst pepernější výraz, nicméně já jsem hodně vulgarismu použil teďka v minulém podcastu White Rabbit Show s Milošem Ohrabkou, takže jsem se to rozhodl jako poctivý scout vykompenzovat a v tomto videu budu mluvit slušně, jako právě scout, nikoliv jako postavy ze seriálu Zaklínač. Tedy založil si s mou kamarádkou nejméně rok. Nevím, co na to říká zaklínačský kodex, ale obyčejní lidé to považují za oplzlé, nízké a podlé, neslušné chování. Fuj, jdi mi k šípku. Zaklínač odpovídá. Omlouvat se ti nebudu. Kontext je totiž takový, Jenefer si stěžuje poněkud pokrytecky, jelikož Geralta rovněž podváděla s jakýmsi mágem předtím, takže rovněž si zoložila. Yennefer, <laughs> tento rozhovor mě unavuje, takže končí. Hned, bum, abrakadabra. Pomocí kouzla teleportuje Geralta ven z pevnosti Ker Morhen nad Horské jezero, do kterého zaklínač spadne a pak musí celý den sušit své zaklínačské slipy a málem se utopí. Chudák Geralt. Tento hlavní hrdina románu Zaklínač od polského spisovatele Andreje Sapkovského a na to navazujících počítačových her a seriálu tvrdě zatápí všem svým nepřátelům a příšerám. Nicméně jeden člověk od něhož dostává pravidelně nakopáno je jeho přítelkyně Lomeno Milenka Jenefer z Wengerbergu. Co dělá zaklínáš v jejich vztahu špatně? To bude tématem tohoto videa. Nazdar, toto je Lovcův deník, který ti přináší mimo jiné neocenitelné informace, rady a typy ohledně toho, jak mít krásné vztahy se ženami. Vztahy, které jsou dlouhodobě stabilní, klidné a plodné a příjemné a chybí v nich drama. To znamená hlavně situace, kdy žena na tebe vrhá tvrdou negativitu a nedej bože, tě teleportuje někam na nezero a ty se potom skoro utopíš jak chudá tak, Hoď tam palec nahoru, ty zaklínači, a taky klikni na odebírat, pokud ještě neodebíráš lovcův kanál, ať ti o novém videu nemusím dávat vědět skrze nějaký posly a trubadury, ale dozvíš se to automaticky skrze YouTube. Tak jo, jdem se podívat teda na vztah Geralta a Jenefer. Je důležité, aby jsme dojeli tam, kde se máme setkat s Jenefer, protože už mi vážně chybělo to, jak na mě někdo řve a říká mi, co mám dělat, nebo něco podobného, nebo když má někdo nějaký záchvaty v steku a myslím si, že to přesně tady budeme no. mít. Tak. Tak, pan Grelus velmi výstižně shrnul ve svý gameplay, kterou mám mimochodem moc rád, ten jejich vztah, plný dramat. Abychom Geraltovi nedávali hned na začátek takovou sodovku, tak se pojďme nejdřív podívat na to, co dělá v životě dobře. Za prvý je nejlepší verzí sebe sama, to znamená, prošel tvrdým výcvikem a kontinuálně neustále na sebe maká. Zlepšuje své schopnosti a dovednosti, jak třeba v boji, tak potom znalost různých kouzel a zaklínačských znamení a tak dále. Za druhý velmi důležitý faktor má jasnou definovanou fascinující životní misi, to jest boj s monstry a snaha zbavit svět těchto příšer. Za třetí. Gerald disponuje těmi klasickými maskulinními vlastnostmi a hodnotami, jako jsou například odvaha, tvrdost samého k sobě, asertivita, podnikavost, chuť vítězit a schopnost vítězit, čest a čestné chování, ambicioznost, ochota jít do rizika, podnikavost a tak dále. Za čtvrté, Geralt je svým chováním nereaktivní vůči okolním lidem a událostem. To znamená, on je vždy středobodem svého života a nenechá třeba jiné lidi příliš ovlivňovat svoje chování. Reaguje pouze v nutných situacích, jako je například boj nebo útok a tak dále. Toto je velmi důležitá vlastnost. Alfa chlapa, na toto téma už jsem vyrobil video, necháváme se tam inspirovat jinou fiktivní postavou, což je James Delaney ze seriálu Tabu, když tak se na to plus video nechávám odkaz Nahoře. Za pátý, Geralt přebírá iniciativu, je podnikavý a díky svým činům se stal legendou. Nesedí doma na svém zaklínačském pozadí, ale podniká věci. Za šesté, ve vztahu k ženám obecně zaznamenává úspěchy, protože světe div ženy milují civilizované, slušné chlapy, kteří vědí, jak se chovat, ale přitom mají ten smrtící potenciál. To znamená, že v případě potřeby dokáží třeba jinému chlapovi rozbít tvářičku. Zajímavé je, že všechny tyto pozitivní vlastnosti a vzorce chování jakoby rázem zmizely, když zaklínač začíná komunikovat s Jennifer z Wengerbergu. Co dělá konkrétně ve vztahu blbě? Pojďme si teďka pustit několik ukázek z počítačové hry ze situací, kde se Geralt vůči svý přítelkyni nechová dobře a dělá tam chyby ve vztahu. Pustíme si ukázku, já vždycky na to navážu s konkrétními body toho, kde dělá zaklínač chybu. Jdem na to.

ve vztahu s přítelkyní nebo s ženou, kterou balíš, nebo s nějakou ženou, se kterou randíš, by se neměl dostat do situace, kdy s ní chceš trávit více času, než ona s tebou. V této situaci Geralt vlastně přemluvá Jennifer, ať spolu ještě tráví čas, přičemž ona ho posílá, aby se věnoval své životní misi. Tohle by v tvém vztahu a v tvém životě nikdy nemělo nastat. Měla by to být naopak žena, která nahání a přemlouvá tebe, abyste spolu trávili více času. No jistě, to je pravda. Gerald bydlel si Jenefer ve Wengerbergu nějak rok nebo možná něco přes a on potom utekl od tam to byl rekt. Od... <laughs> to byl rekt. <laughs> Pan Greulus opět dobře okomentoval. Uh, moje rady, panu zaklínači, nikdy, pro Boha, za žádných okolností se nesestěhuj do společné domácnosti se ženou, s níž si předtím neměl vztah minimálně rok, který byl stabilní a zcela bez dramat. Zkrátka nikdy se nesestěhuj s ženou do společné domácnosti, s ženou, která ti dělá soustavně drama, se kterou se hádáš. Je to obrovská chyba a přesně to skončí takovýmhle rektem, že nakonec utečeš se staženým ocasem jako zpráskanej pes. Počítejte taky s tím, že jakmile se sestěhujete, tak se změní mnoho ve vašem vztahu. Pokud začnete bydlet ve společné domácnosti, tak žena Ztratí onu konkurenční úzkost a očekávají obecně více požadavků a dramat a méně erotických zážitků. Poslední velmi důležitá poznámka. Pokud máš v životě nějakou ženou, se kterou máš dlouhodobý vztah a chcete se sestěhovat, tak vždy by to měla být ona, kdo se přistěhuje k tobě. Nikoliv ty k ní. Žena by vždycky měla vstoupit do rámce tvého života, což zahrnuje, že bude žít v tvém bytě, v tvém obydlí. Nikoliv tak, že ty se přistěhuješ do jejího obydlí, kde ona je vlastně vlastně paní, dámou a rozhoduje o věcech. Toto je zase nešťastná vztahová dynamika, kdy vlastně ty vstupuješ do rámce jejího života. Mělo by to být naopak. Žena by vždycky měla vstoupit do rámce tvého života. Daj spokuj. Jestem przecież niezwykle koncyliacyjną osobou. Jen, spůjž mi w Czy ty coś knujesz? Oczywiście. Jak zdobyć koronę Temerii i wziąć kredyt pod hipotekę Kermorem. No idź już. Tak to jsou různé sarkazmy a vtípky. <laughs> Jenefer. Moje rady panu Zaklínačovi, pokud máš v životě ženu, která v komunikaci s tebou je často kousavá, sarkastická, taková jako napůl vtipná a napůl nepříjemná, tak taková žena je skvělou kandidátkou třeba na kamarádku z Benefity, ale nikoliv na opravdu vážnou dlouhodobou přítelkyni. Nenej bože v nějaké aspiraci na monogamní dlouhodobý vztah. Vybírej si lépe své přítelkyně, pokud se žena k tobě takto chová, je vůči tobek kousawa tak opravdu není vhodnou ženou pro dlouhodobý vztah. Díky za wsparcie. A co se stalo s twoim słynnym ciętym humorem? Byłaś pokorna jak studentka Aretuzy na kolokwium rektora. Po prostu wiem, kiedy mogę sobie pozwolić, a kiedy lepiej położyć po sobie uszy. W przeciwieństwie do niektórych. A, ah, już rozumiem. Czyli jesteś złośliwa wobec mnie, bo jestem tylko prostym Wiedźminem, a... Naprawdę, Gerald? Teraz chcesz o tym rozmawiać? Pokud. Tak tady pan Zaklínač vňuká jako malá holka a dělá vlastně chlapský dráma vyčítá své přítelkyni, jak se chová, jak se chová vůči němu a podobně. Moje doporučení Zaklínačovi nikdy ve vztahu a v komunikaci se svou holkou nefňukej a nevyčítej. Působí to jako velmi nemaskulinní, beta, submisivní chování. Toto nikdy nedělej. Pokud ti na chování přítelkyně něco vadí, tak to krátce a stručně vysvětli, komunikuj a poté už jenom sleduj její reakci. Pokud své chování upraví a odstraní to, co ti vadí, tak v pořádku pokračuj ve vztahu. Pokud nadále dělá něco, co tě otravuje, tak zváž potom konkrétní kroky. Nikdy to vlastně neverbalizuj, ale spíš demonstruj. To znamená přeruš kontakt metodou soft softnext, nechávám odkaz na video, jak to správně udělat. Případně zváž i next neboli rozchod. Každopádně ve vztahu s přítelkyní nikdy nefňukej a nestěžuj si. Pamatuj na nezávislost na výsledku, neřeš chování jiných lidí a bądź spokojny sam ze se sobą. Męczy mnie ta rozmowa, więc ją skończymy. W tej chwili. Moje finální rady panu zaklínači, nikdy sakra netoleruj ženské drama, pokud teda nepatříš mezi takový ty záhadný sadomasochistický chlapy, kteří si drama z nějakého podivného důvodu užívají. Jakmile žena na tebe vrhá drama, křičí na tebe nadávky, výčetky, komunikuje s tebou bez respektu, nehádej se a reaguj okamžitou metodou soft což znamená několik dní s ní přeruš kontakt. Pokud náhodou tě žena fyzicky napadne, to znamená vlepí ti třeba facku, strčí do tebe nebo nedej bože, tě teleportuje pomocí nějakého magického zaříkávadla na druhou stranu zeměkoule, tak je kandidátkou na okamžitý rozchod. Násilí do vztahu absolutně nepatří a nemá tam co dělat. Dalším zajímavým faktem, který vyplývá vlastně z děje románu, je to, že Geralt a Jennifer mají nějaký společný úkol, společnou misi, na které pracují. V tomto ohledu bych si velmi zvážil, zda vlastně chodit a navazovat vztah se ženou, se kterou pracuje. Většinou to bývá chyba. To je poslední schyb, kterou pan zaklínač nasekal ve vztahu vůči Jennifer z Vengerbergu. Z výše zmíněných faktů vyplývá jeden zásadní závěr, a to jest, že Jennifer není pro Geralt vhodnou partnerkou. Nedej bože kandidátkou na třeba dlouhodobou přítelkyni nebo dokonce manželku v monogamním svazku. To by byla hrůza pro boha, ještě horší než divoký hon a jeho nájezd. Takže Jenefer by měla být v Geraltově životě maximálně jako kamarádka z Benefity, to znamená jako Žena v otevřeném vztahu na bázi sexuálních zážitků, možná ještě maximálně jako milenka v otevřeném vztahu, to znamená žena, se kterou tráví třeba noc. Vídá se s ní jednou za týden. Gerald, by se měl podívat na můj kurz otevřených vztahů. Nechávám odkaz pod videem. Nevím, jestli on se na ní podívá, ale ty to určitě udělej. Případně koukni taky na moje další tréninky a e-knihy a také na novou audioknihu Lovců trénink, která ti pomůže přivést si do života atraktivní ženy. Stačí si strčit sluchátka do uší a poslouchat. Nevím, jestli Gerald bude poslouchat to, co jsem mu řekl, ale každopádně ty si z toho něco vezmi. Podívej se i na další videa, nechávám tady video na téma holky týda a nechávám tady taky video ohledně nereaktivního alfy. Do příště zase lovu zdar a nazdar. Ciao.